Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa, je to druhá epizoda z mapy Diversity, nebo Diversity, jak chcete. A jsem tu zase opět spojil s Martixem, neboli Stevem. Ahoj. Čau, pořád nemáme skiny, jsme chudí. Každopádně se vrhneme na druhou část. Minulý epizody jsme dokončili puzzle, což nám zabralo jenom asi 2 hodiny gameplaye. Vy jste to viděli v dost kratší verzi, podle mě. A my se budeme vrhnout na další a tím bude... Martix, si vybírej. Já bych řekl, že se vrhneme na druhý takový pain in the ass a no. To bude parkour. Viděl jsi můj stream? Víš, že já chodím často na viděl, no. Spolupracovník, by the way. Tak já na parkour chodím často, takže já si parkour zaskáču rád. Tak jo. Parkour, let's go. To bude spíš o tom, že budu čekat furt na tebe, že? Vůbec ne. Begin. Instruction. Tak pojď. No cheating now. Okay. Okay. Je tady 15 levelů. Dosáhni konce a získej růžovou vlnu. Mm-hmm. Každý postup má nějaký checkpoint. A jestli vlastně failneš, tak se to dostane na tom levelu určitě. Ok, tady jsou to checkpointy. Nice. Tak, kdykoliv můžeš odejít a můžeš jít kamkoliv jinam. Jasně, ale jestli odejdeš, tak musíš od úplného začátku. Ok. Begin! Drpr! Už teď se mi to nelíbí. Aha. No už, tak jo, tohle. Je v pohodě. Já čekám nějaký fuck up? Nic jo. Ano. To bylo easy. Checkpoint! Obrož. Kurva. Trojka, ok. Takový to je hodně easy, vole. No počkej, 15 levelů, jsme teprve u 4, nekřič. To potom budou 5-blokový jumpy, vole. Jo, hele, už je tam první problém. Ej, kdo na koho čeká? Jo, já nikam nespěchám. Dobrý, vidím, jsou tady dost jako stejný jumpy, takže to v klidu. To je takový symetrický. Počkej, oni přijou žebříky a podobný píčovinky. A ty se fakt těším, tyhle. 7. level, jsem skoro v půlce. Jestli některý z těch... Fuck. Dobře skočil. Jo, tam musíš zpomalit, no. Bacha, je tam tady dvojkový bloky. Aspoň krásná hudba k tomu hraje. Nádherná, ty vole. Co jsi říkal, že kdo na koho čeká? Kurva, posral na zájem. Nemluv. Je, ahoj. Vážně mi tohle dělá problém? Čau, ovečko, jak je? Proč se mění čas a den? Proto tady pressure play, tady to uděláš a ono to má rozptilovat, jo? A stíží ti to. Kurva. Ah, dobrý. Nice. Okej, to hajzlu. Já už to hádám, že bude těžký. Hádáš dobře. Nope, easy. Šmejde. Ej, no, musím to. Dobře ty. Ano, už jsem neskákal takovou dobu. Jo, já naposledy včera. Tady ještě jako z verze 1.7.4, takže tady budou, tady nejsou takový ty jumpy, co jdou už teďka dělat. Jihle, víš, je tady? Ale ne. Obskak. On to dal na pení, pokus na obskak, ne, keci. Aha, tady je vodní parkour, no jo. Doporučuji vždycky, když je to vybumpne nahoru, padat. Proč? Kurva. Tohle je čistě o trpělivosti, o ničem jiném. No to máš pravdu. Vždycky musíš v klidu vyplavat nahoru. Kus tam poplavat. A vždycky, když plaveš nahoru, tak vyletět. Já to umím načasovat. Dobráš. Vždycky v klídku. Ty mě doháníš, ty jo. Dobrý. Nejenom doháním, tě předžím. Akorát, že mi blokuješ výlet. No právě. Okay. Hlavně, že mě doháníš, ty jo.
Jo, já jsem to přeflexil, ach jo. Au, kurva. Tady se nevyplatí sprintovat. Pium, pium. Tady se nevyplatí sprintovat. Sakra. Ne, já jsem se tebe neviděl. Já jsem omylem zmáčknul space. Lol. Ty to, to strašně vyboostilo. Mě to vyboostilo už moc. Musíš se zastavovat. A, ne, ono to jde, ale já jsem to přeboostil trošku, no. Já bože, skákat. Já bych měl přestat jako to stanice odskákat na jeden pokus a fakt to odskákat po jednom. On se tady chová jinak než v 1.16 nebo v 1.8. Kurva. Dobrý. To je 12. level z 15. Jo, to je stará známa tohle z toho. Já nedržím. Ne, vole, mimo. Mě to vyboostilo. To bude hard. Málo. Dost annoying. Pozdě. Ne, vole, já myslím, že to nedám, já jsem to dal. Ne. Dobrož. Dobrý, mám to. Byl checkpoint. Opr. Kámo, už jsme tak daleko, jo, jsme v 13, máme dva levely před sebou. Jo, počkat. Tak, dám ti tady krásný záběr na timelapse. kurva. Nebude žádný timelapse, ale. Ne. Kamaráde. Pojď tam, jak se cítíš? Výdech, nádech. Výdech. Ne. Tak jo. Ale. Mám si skočit, postavit dům, zase jít strom a založit rožnu, že bych to možná stihnul. Rož. Chubu. No, halo? No hele, volá mi třetí světová, prý už je tady. Hele, a to jsi věděl? Normálně nám umřela kamarádka. Na stáří. Hadika dávají ve zprávách, že Bidenovi skončilo volební období. Už je v Americe jsou nový prezidentský volby. Ty švejde. Co? Kámo, tomu neuvěříš, Kalousek se vrátil do politiky. Hele, ty tady čtu na Minecraftforu, že prej bude nová verze Minecraftu. 1.26. Už tam přidali aspoň ten Heaven. Ne, prej budou předělávat Soul Sand. Prej ho chtějí odstranit. Už je tam Bluestone. Když ty nevím, máš to pod ní. Jo! Oh, tak tomu nevěří. Dobrý. Au, to je... tak končím. Jo, fence, já jsem se to neviděl. A, to je fajn. Uvni. Tyš... Vole, on mi zablokuje. Mám to. Jasně, že to máš, vole. Je, jsi mi checkpoint. To je jaký level? 14, předposlední level. To by to co? Jsem to rushnout? Prý ne. Co? Co? Kámo. Kámo.
Hele, Biden... Co? Teď Biden, co se tam držím? Biden se vám znova prezidentem. Držím. Hele, Ment dosáhl 5 milionů odběratelů. Je to tam naposled na jeden zátah, tyjo. Bez shiftu, bez ničeho. Protože ty jsi mě to posral, vole, že jo? Jo, já jsem tě jednou předběh. V půlce. Ano, ale já už jsem byl za půlkou. No, vidíš, a já jsem na konci. Dal jsem si checkpoint, by the way. A nevím, já se prostě to vezmu. Mám to ještě odskákat tam a zpátky. Ržubu. Ej, mě je to toho aliena, ty vole. Buff! Škoda. Teda, to je dobře, že jsi to rozkákal. Jasně. Šmejdej! Jo, tam je ten blok, aha, ok. Ale last pixel jump, to je v pohodě. Ježiši. Co když spadnu do voidu? Ne. Já to nejdu od znova. Dobrý. Ne, už byl na konci! No, a kde jsi teď? No, za to prdělý. No, je hezká, viď? Líbí se ti? Ne. A já to posral. Haha. Tak já jsem tam ještě nebyl na rozdíl od tebe. A já jsem zpátky. No jejde. To jsem se bál. Uhu! To mě zachránilo to železo, hustý. No, už jsem nějaký stůl. Neříkej mi, že... Šmejde! Počkej, tady musím hned pak skočit, že? Tak! Já jsem se tam chytil o ten iron bar. Cheater. Ne, laker. Štěstí je prepřipravený. Takže to by očividně ne. Hajzle. No tak ty vole... Čekám, mám se rovnou od... Ne, to se nestalo. Ale stalo. Někdo nám tu hapal. Myslím, že bude záživnější tvůj pohled, protože... Já moc neskáču. Vole, až je ten poslední. Ne. To se nestalo. Ono se na česce nedá. Ne, nedá, protože česka není, v tady té verzi se i na 7.4 brána jako celý blok. Badovi, proto nemáme skiny, protože naše skiny nejsou uznávány ve verzi 1.7.4. Ne, já jsem... Já jsem tak rád. Hej vole, tohle je tak easy. Jep. Jo, já vím. Já o tom něco vím. Ty drž hubu, no? Ne, já... shift! Já zapomínám na ten shift, vole, pořád. Ok, jako actually to dnes to mě baví. Mě ne. Já to vůbec neužívám, chat. Něco v té česce, ne? Ok. Co by tam jako mělo být? Feather falling boty? Mlč. Mlč. A už mám pro tebe vymýšlel výmluvu, proč to trvalo tak dlouho, až to uděláš. Hm? Jsi otevíral každou Česku a prohledával si ji, viď? Přesně. Hm. Tak to doskákej hlavně. Bacha na shift. Oh, já nevěřím dobrý. Vlastním očím. Přichydal jsem to na poprvý. Střihám. Střih. Ještě jednou. Hej.
Myslím, že tady budeš mít menší problém. Vůbec ne. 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 No. Počkej. Yeah. Tam musíš dát ten dobře. Cože? Ne, musíš double jump. Stačí udělat last pixel jump. To je pozit celý parkour. A po něj si zasekneš u jednoho skoku. U tohohle přesně. Já jsem se nebacil. A ty se bacíš. Fuck. Nevím, jak jsem se nebacil, nekážu to popsat, ale prostě to umím odhadnout. Hmm. Takže u toho se zasekneš na dlouho, protože 8x se tomu nedostaneš a na 50. to nedáš. Mm-hmm. A jednou se na to vykašleš. Jasně, tak mi zase můžeš přečíst nějaký zprávy. Šťastný nový rok, 2035. To je blok, ano, seznamte se. O který se pacíš do hlavy. Jak to mám dělat, že aby jsem se nebouch? Já nevím. Já jsem to prostě skočil, já jsem si řekl, buď se bouchnu nebo ne, a nebouch jsem se. Já jsem slabý. Na poprvý jsem to dal. Na podruhý? Na poprvý? Na poprvý? Na poprvý jsem. Třežbu. Ten bude určitě na záznam. Může to obskočit. No, jestli chceš. Tak. Ale skoro, jo. Hm. Mám jako skočit jako z dálky, nebo co nejblíž? Já nevím. A spíš... Co nejblíž? To je podle mě byl last pixel jump, protože to daleko, ale jak ty skočíš last pixel, tak jako by se dostaneš tou hlavou pod tohle to. Tohle není na last pixel, že? To ubrzdíš v letu shiftem. Ne, vole, musíš to z dálky dát. Z dálky? Tak jsem to dal, já se to nepamatuju, já jsem to jel jolo. Nějak jsem se snažil naštelovat. Nevěřím si větší. Fuck off, mám to. Nice, tak to tam dej. Je to tam. Takže, toto byla taková kratička rychlovka z parkouru. Jak vidíte, zvládl jsem to bez problému, Martixovi to chvilku trvalo. A já doufám... OK, takže... on se dal pouze do role editora, já už přebíhnám celkové natáčení. Ano, na hanbě zůstaň. A myslím, že jsem to zvládl bez problému. Martix to taky zvládnu s menšími obtížemi, ale zvládnu to, uznávám. A já děkuji, že jste sledovali. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, můžete obírat kanál, ať se všíváte více obsahu. Můžete mě usilně přijat na Facebooku, sledovat na Instagramu, nebo usilně přijat na Discordu. A mějte se hezky a ahoj. Ta-da.